Na konci druhé světové války je to Skopčák, podívej se na ty boty. Je pohraničí plné nejistoty. Tady jsou všude miny. Nedůvěry. Jak se jmenujete? Adelheid. A nenávisti. Cedruška náramného fašouna. A ani láska. Podívejte se na tu morku, jak se dívá. Já ji odsaď vykopnu. Nemůže změnit nemilost. Když jsem se vrátil, lidi se mi tady stali za tu dobu úplně cizí. Adelheid. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.